Lovosické koupaliště už je v provozu. První návštěvníky letošní sezóny přivítalo v pondělí 3. června. Od roku 2016, kdy bylo koupaliště po povodních opět otevřené pro veřejnost, značně prokouklo. Ani letošní rok není výjimkou. Technické služby města Lovosice, které koupaliště provozují, opatřily zdejší pimpongové stoly novým nátěrem a vybudováno bylo také pískoviště pro děti. Koupaliště se ale dočkalo i náročnějších oprav. Jejich hlavním cílem bylo zamezit úniku vody. Dohromady letos realizovaná oprava bazénových těles stála 714 tisíc korun a byla financována z městské kasy. Od našeho nástupu na radnici se každý rok udělali částečné opravy, ať to bylo vlastně z začátku předúpravna vody, úpravna vody, abychom mohli čerpat vodu z vlastního vrtu a nemuseli bychom financovat vodu z řádu, protože samozřejmě to je několik set tisíc každý rok ztrátová činnost, ale bereme to jako, jako službu občanům. Dále byl vybudován objekt veřejné vybavenosti, to taky stálo asi třeba půl tisíce korun v letošním roce. Vlastně jsme se právě díky únikům vody z bazénových těles rozhodli položit bazénovou folii do těch dvou menší bazénků, co znamená brouzeliště pro děti a, a, s, vlastně s klouzečkou. Zda bude lovosické koupaliště otevřené, záleží na počasí. Cena vstupného zůstává stejná jako loni. Dospělí zaplatí 50 korun, děti a seniori to mají za polovinu. Otevřeno je každý den od 9 do 19 hodin. Pokud by bylo nepříznivé počasí, tak budeme informovat prostřednictvím Facebooku města. Také letos si na lovosickém koupališti můžete na celý den zapůjčit lehátko a k dispozici je i býž volejbalové hřiště, které je možné si pronajmout, protože má odnímatelné sloupky na síť, jeho využití je široké. Podrobnosti najdete na www.meulovo.cz.